předtím, než začne tady to video, tak se prosím koukni, jestli máš like a odběr. Mě to velmi moc pomůže, díky tomu můžu dělat daily content. A my jdeme rovnou na video. Já vás zdravím, dneska si ukážeme top 10 faktů ohledně GTA 6. S tím, že vám ukážu spíš ty novější věci, takže já to nebudu zdržovat a rovnou jdeme na fakt číslo 1. Vaše brada, vlasy a samotná GTA postava bude časem stárnout. Když se nebudete o vaši postavu starat, nebudete chodit prostě k barberovi v GTA 6, tak vaše vlasy a brada bude zdlouhavět. To samý o Lucy, prostě například dejme tomu, že Lucy furt nebude navždy 28, to samý u Jasona, ten věk se bude postupem hry měnit. Fakt číslo 2, v GTA 6 bude jak Lucy, tak Jason. A Lucy a Jason vztah bude napodobat něco jako Bonnieho a Clyda, jenomže s tím, že Lucy po kampani celé hry bude zamilovaná do svého ex, na kterýho nebude moc zapomenout. A tohle Jasona taky bude stát občas i jeho život. Další fakt je, že v GTA 6 budeme mít superový WhatsApp systém. A taky, když uděláte nějaký trestný čin nebo kriminální čin, tak vždycky, když přijete k telce, nebo se otevřete mobil a kouknete na noviny, tak budete v novinách nebo ve zprávách. Konečně taky bude moct použít i baťo, vždycky v GTA 5 a v celší GTA ten baťo byl jenom prostě na úkrasu, na styl, ale tentokrát bychom se do toho baťoho mohli schovávat drogy, zbraně, náboje a tak dále, například peníze. A do toho baťohu taky půjde i lépe koukat a vždycky, když otevřete ten baťoh, tak se vám ukáže animace, a půjde vidět všechno, co máte v baťohu a vždycky si budete moct naklikat, co chcete vytáhnout z baťohu a co chcete furt mít v baťohu. Po dokončení GTA 6 se vám otevře třetí hlavní postava, za kterou budete moct taky plnit mise. A jestli si pamatujete, že v GTA 5 jste měli nějaký super schopnosti za Franklina, Trevora a Michaela, tak toho byste měli mít v 6 taky. Za Lucy byste měli mít možnost pomalovat čas. A za Jasona by se měli mít schopnost používat dvě zbraně najednou, jak to bylo v Red Dead Redemption. Poslední dvě fakta a je tu konec videa. Fakt číslo 9 je ten, že když se teďka střelíte do nohy, tak vám to ubere HPčka a budete muset do nemocnice. A fakt číslo 9 a poslední fakt dnešního videjka je to, že když vás chytnou policajti a půjdete do vězení, tak tam budete muset třeba strávit půl hočku, 10 minut nebo 15 minut. Samozřejmě v GTA 6 to bude delší doba, ale v reálním životě to bude o trošku kratší doba, ok? Nebude tam 10 let i v GTAčku a i v realitě, rozumíte mi. A proto to video je dneska všechno, pokud se vám video líbilo, zanechte like, odběr, sdílenčku, případně doražte na můj Discord. A pro 40 lajků a vidět co nejdříve další videjko. Zatím se mějte a čau.